Dobře, Štěpi, to je ono. Pojď, pojď pod s ním, pojď. A Hinek, sám, sám. Oj. Viktore, hlavu tam dej, ne. Dobře, ještě tak. Sám, sám! Záda přijdou. Klidou, nohou hraj, nohou. Neber to do ruky. Tak to dáme do nohy. Je to škoda, to tam to mohlo být 20 už, kdyby no. Přijali. Já už ty klouby a břicho, já už jsem taky na tom špatně. Tak do kliku, ale tak jako nebo na bobek, takhle to taky zvládnu, ale... Ale Hinko! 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 Klidu, kde je pravý obránce? Adame, roztáhni to, Adame, nehraješ útok? Tak co to vymysleli, tak aspoň vystřel z té dálky, vystřel! Dobrá, dobře. Dobrá, jenom to trefí, Viktore! Hraj, Kubo, hraj, hraj, nemůže! Dobře, dobře! Stáhněte mu to! Pojď to dej, tady! Adam, tady proč to dá? Naber, Kubo, naber! Naber, hraj balón! Kělem se vodí v obci, ale hraj balón! Mluvte, mluvte, ale na sebe! Dobře! Dobře! Dobře, dobře, ale teď...